bravo, tento čas věnujeme ostravské punkové legendě, o které si velice vážíme a která nás ovlivnila v poslední dosavadní
vrátil se školkou. Ticho nebourá žádný rušivý zvuk. A nikdo nic neníčí, nepadl se pro svolkou. Nikdo ani nedotá, jsou ani mok. V kuchyni nad sporákem, v svojí místnosti, romanticky usměvavý, spokojně spí. Sociální pracovnice, kuchařky i batole, jen ve vzduchu nad nimi hořká vůně čpí. To v kuchyni nad sporákem, s romantickým klidem, si sourozenci Novákovi hrají s kýmidem. Yeah. What did I do?